Dobrý den, vítejte v DVF. Jmenuji se Luděk Bejček a rád bych vám představil náš obchod. Fotoaparáty a fototechnika mě provázíš od dětství a postupem času se její prodej stal i mou prací. V roce 2002 jsme se rozhodli založit vlastní obchod, postavený především na aktivním poradenství. A protože náš obchod rostl, jsme se postupně vypracovali mezi největší prodejce fototechniky v České republice. A v naší nabídce najdete kompletní portfolio veškerých světových značek. Nejprodávanější skupinou jsou kompaktní fotoaparáty. Pokud se nechcete zdržovat složitým nastavením, je pro vás určen jednoduchý typ fotoaparátu. Pro ty, kteří chtějí fotografovat pod vodou nebo v extrémních podmínkách, je určen odolný typ fotoaparátu. Pro kreativní fotografii jsou určené modely s manuálním nastavením expozice a nebo s velkým rozsahem zoomu. Digitální zrcadlovky bývaly po dlouhá léta privilegiem profesionálních fotografů. V dnešní době klesly ceny digitálních zrcadlovek natolik, že si je může pořídit opravdu každý. V DVF najdete široký sortiment digitálních zrcadlovek jak pro amatéry, tak pro profesionály. I když prodáváme především fotoaparáty a jejich příslušenství, za dobu naší existence jsme urazili velký kus i v prodeji videokamer. Koupíte u nás jak malé kompaktní videokamery, tak i kvalitní Full HD videokamery určené pro profesionály. Potřebujete nový objektiv, blesk, filtr, brašnu nebo pouzdro pro váš přístroj? V našem obchodě nabízíme kompletní příslušenství, které vaše fotografování udělá pohodlnější a profesionálnější. Vzhledem k našemu dlouhodobému vztahu ke klasické fotografii v naší nabídce nemůže chybět celá řada potřeb pro zpracování analogové fotografie. Nabízíme vývojky, ustalovače, smáčedla, filtry a celou řadu papírů pro zpracování analogových fotografií. Nechtěli jsme, aby pro nás vše skončilo prodejem zboží, proto nabízíme pro naše zákazníky také internetovou poradnu, ve které vám pomůžeme zakoupené zboží využít na maximum. Kromě prodeje zboží nabízíme také tisk a zpracování fotografií. V DVF najdete vše, co je třeba pro fotografování a natáčení. Naše odbornost, podložená dlouholetou praxí a ochota vždy vyjít vstříc a poradit, vám pomohou na cestě k lepší fotografii a filmu. Za celou firmu DVF vám přejeme příjemný nákup.